Ahoj lidi, já jsem Megacraftík a tady to je prostě jakoby druhý díl z naší série Minecraftu, takže se do toho pustíme. Takže natěžíme si tady stromy, ale mě se, jak jste se koukali, tak jsem tam prostě jakoby měl jsem tam dveře, ale já jsem to prostě rychle jakoby vykřížkoval, úplně nejvíce rychle, takže se mi to jako prostě neuložilo. Takže tam ty dveře nemám a nemám tam třeba něco dodělaného, jak jsem měl v minulým prostě díle. Tak nějak. Takže jen abyste to jako viděli, že třeba jsem na tom dělal nebo tak to jako ne. A tady máme creepera, tak se ho pokusíme zabít. Honem. Nevím, jestli se mi to povede, protože jako se mi to málo kdy povede. Takže nevím. Fakt nevím. Teď se mi to nepovede, ok, teď mi bouchne. Takže to se mi nepovedlo. Já jako spíš jako začínám a takhle, třeba když mám meč, tak se mi to daří víc. Takže to tady takhle zadělám, protože to je škaredé, kortu bytu. Tak, to takhle pěkně zaděláme, ať je to pěkné. Tak. Jo, ještě k tomu minulému videu mi tam prostě někdo jakoby napsal a dal dislike, že to mám jako málo potichu, tak prostě s tím souhlasím, minule to fakt bylo jako hodně potichu, takže se na něj nezlobím, ale byl bych jako rád, že když byste mi třeba někdo dal dislike, tak abyste mi tam prostě napsali, proč mi ho dáváte, nebo abych se prostě jakoby mohl zlepšit, abych prostě to mohl jako tu chybu třeba se pokusit napravit, a tak, takže abych jako, abyste mi třeba někdo jako nedal dislike a nenapsal mi, nebo jako prostě mi tam třeba nenapsal a já bych pak prostě nevěděl, co mám zlepšit, tak kdyby to šlo, tak mi to tam prosím napište. Ale jako ne, že by mi to tam ten dotyčný, co mi prostě dal ten jakoby dislike, nebo tak mi tam jakoby napsal, máš to moc potichu, takže jako za to jsem rád. Mě to jako štve mě, když mi dá prostě někdo jakoby dislike víc ne, a třeba mi tam napíše proč, jako než třeba když mi dá dislike a nenapíše tam prostě jako proč mi to dal, tak jako to mě hodně štve, no. Ale tak tenhle kluk to udělal prostě dobře, no. Napsal tam, máš to moc potichu a tak já se prostě snažím víc jako do toho mluvit a tak. Tak, tohle si to sem dáme. Tak třeba tamhle je skeleton. No tady u něj není žádná jiná potvora. No pojď. Aby mě nezabili, tak ho radši uteču. Já totiž ještě moc nemám ty zbraně, tak já si udělám meč a půjdem do nich. Půjdem do nich prostě. Dáme tyčky. Tak, honem. Ne, takhle. Ne, takhle jsem se spletl. A někdo už mě tady bombarduje. Tak ho zabijem. A kdo to je? Kdo to je? A mě zabili. Jdeme, ne. Tak a teď ho nemusíme najít náš domov. Je, tak to máme kousek. Skletoni tady jsou, tak ho nemutečem dovnitř. Takhle si to vemem. Tyhle zase mě zabije. A on je tady. Tak ho zabijem. Snad. Takhle umlátím. Prosím. Ne, tak já mám ten meč. Vlastně, tak to mi půjde rychlejc. Tak. A je po něm, konečně, ty. To mě hodně štve. To já si asi půjdu pak pro sklo, protože tady mám zombíka, pojď. Pojď. Tak, dobře. A skleton. To je jich zase moc. Tref se do bytu. Takhle za roh. Já se jako bojím, protože ještě nejsem tak jako dobře vyzbrojený, takže aby prostě jako mě třeba nějak... já mám luk, ale mám šípy. Takže to je špatné. Já jako ještě nemám takový jakoby dobrý prostě jako brnění, tak aby mě třeba jako nezabili. Ale nějak to uděláme. Třeba utečeme střechou, to bude hodně brutální. Snad se nám to povede. No tak nepovede. Nebo jo? Spadni za mnou. Sveme meč. Tady je. Pojď.
pojď honem. Tak se za ním prostě dostanem. Kde pak je? Tak, pojď. Jdem počkat, je tam ten skeleton? Není. Jo, pojď. Takhle si skočíme. Tak, pojď. A ty pojď taky. Jo. Že se mi to podařilo, jsem rád. Ale začalo nám pršet. Takže jako to moc rád nejsem, ale... Zombíci, A až bude ráno, tak, nebo teď, já nevím, tak se prostě vydáme najít nějaký třeba prase, nebo nějaký prostě jako jídlo, aby jsme pak jako neumřeli hlady, nebo tak nějak. Je bouřka. Hele, ovce, super. Jsem jako rád, že tady jsou. Hele, kuře, jo. Pojď. Ovce se nám taky hodí. Díky. To nám dá vlnu, že super. Budeme mít postel a už bude jako ráno, takže to bude super. Tyjo, hele, tady ještě zabijeme to kuře, aby něco bylo, ještě jídlo, se vždycky hodí. Pojď, tak mám ho. Jo, ještě ten písek nějak natěžíme, protože abychom měli na sklo. Takže to bylo, takhle prostě si ho pár natěžíme. Pak si musíme udělat pec, to snad ještě v tomhle díle stihneme. Tak to bude stačit. Snad. Tak honem se tady vysekáme. Ne, tak takhle hodíme pod sebe něco. OK. Tady je kuře, tak to si necháme někdy na potom. Jo, tamhle mám baby, takže to je dobrý, jsme se tak nestratili, ale ještě mi furt chybí jedna ovce. To tady snad někde bude, ne? Protože jestli tady nebude ovce, tak to máme blbé. Musíme, no tak teď se na ovci vyděláme prostě, sečem na to. Protože my chceme hlavně dneska udělat ještě si tu pec. Trochu si udělat jako hezký obydlí, tak tady prosekáme nějak a půjdeme do toho prostě. A konečně už jsem našel byt, takže to bude jako takový, no, je to lepší, než aby jsme ho pak jako hledali. Vydáme se pak na druhou stranu, takže prostě... Creeper, takže co nejdál od něj. Aby jsme ho nějak jako nerozptýlili. Tak, máme, ještě si uděláme, jo, my máme tyčky vlastně. OK, jsem nevěděl. Děláme si takhle krump. Takhle si ho dáme vedle meče a půjdeme, je tam ještě ten creeper? Není? OK. Tak tady si třeba takhle začneme kopat. OK, takhle nějaký kobl. Teď mi bouchne. Škoda. Jsem si ho nevšiml, já jsem se koukl ven a prostě tam nebyl, takže jsem o něm nevěděl. Takže jako sorry. Fakt jsem si ho nevšiml. A mám jako krumpať, mám všechno, co jsem měl, tak to mám, takže je to OK. Tak, honem. Jako doufám, že tady teďka tohle prostě bude víc jako nahlas, že to nebude tak potichu, protože se prostě jako do toho snažím víc jako řvat, tak snad to bude jako lepší, no. Protože já mám jakoby vlastně takový sluchátko, kde ten mikrofon je prostě furt, že se dá posunovat jenom dolů a nahoru a že se třeba dá jakoby přiblížit víc k té puse, takže je to takový jako, že prostě, že buď prostě do toho musíš víc, je to škoda, tyjo, tam házet kobl, že prostě se musí do toho víc řvat, anebo prostě jakoby se to neuslyší, nebo nějak tak, že to bude pak málo slyšet. Takže tak nějak. A si jsem semka spadl, no tak hlína je taková obyčejná, tak tyjo zase, ne. Fuj, jsem se bál, že je to zase creeper. To je štěstí nebyl, on. Tak tady si teďka uděláme tu pec, prostě. Ještě, tak, pec máme, ještě si uděláme a na čestku nemáme. Tyjo, tak to. Hodíme sem si semka tu pec. Tak tu si dáme třeba sem, tady bude čestka. Takže ještě honem natěžíme nějaký, zombík. Tyjo, tak tenhle ještě jakoby ne to. Pojď, no. Pořádně, pojď. Tyjo, on je snad tu ještě ten creeper, no tak to je fakt hustý.
takhle honem jakoby k němu, foukneme ho, uskočíme. Ty ho honem pryč, kde je tady? Přiblížíme honem pryč. Teďka utečem takhle. Tak, to ani vymyslíme hodně dobře. A takhle ho naběhne. Se zase objeví tady, hop, a uskoč. Nebouchni mi, bych se naštval. Jdi za mnou, jo, honem pryč. Pryč. Tak, pojď. Jo, to je super, jsem zabil creepera jako. To mám teda velkou radost. Protože jako to se mi fakt jako takhle jako že se mi to prostě nepovede, no, jako tak často. Ještě si tady dáme to Spidera, pavouka. Našli jsme ovce. Do prčic, došel mi meč. Ty co budu dělat? No, tak ho snad ubiju i tak. Pojď. Honem. Tak, jo. Máme další vlákno, takže si ještě tady zabijeme nějakou tu ovečku, ať třeba krumpem. Prostě jako je ta vlna. Máme 3 vlny. Takže, a teďka kde je ten byt, to bude větší problém. Jo, ještě najdeme ten byt a už asi budu končit. Honem tady najdeme ten byt, vlastně ten spider byl tady, tak přidáme. Nějak. Tamhle je náš byt. Tak, tady je byt, takže to je v pohodě.